Tak jak už to asi všichni pochopili, tak teďko v roku s Lukášem bude den s Lukášem, který prožiju vlastně já. Prožijeme ho spolu v Ústí. Já teda v Ústí už jsem a čekám na Lukina a na spol, až přijedou s Honzikem a s Magdou. Bude party. Tak, těším se, protože nejdřív půjdeme na koncert. Po koncertu se půjdeme projít vlastně po Ústí, kde já mu ukážu kluby tady. A kdy samozřejmě zase bude nějaká kalba party, protože s Lukášem to nelze jinak. Přemýšlela jsem, kolikrát se s Lukášem byla střízlivá, protože kdo Lukáše zná, tak ví, že Lukáš nerozlišuje víkendy od všech jiných dnů. Lukáš má prostě to je život. Lukáš to má hodnocený a klasifikovaný jako život, takže nic jiného mezi tím není. Ani víkendy, ani všední dny, prostě život. Takže když za Lukášem přijdete ve středu, že chcete pít, tak pro něj to nebude problém. Nepamatuju si Lukáše, že by byl nějak někdy nudnej, když jsme někde byli. Vždycky to byl takový ten skandalista, který, když byla někde nějaká lumpárna, ne? Nebo nějaká prostě úplně průser, nebo nějaký tyhle ty skandály a podvody, takový ty, jako že někdo někde s někým. Lukáš to hned byl, všechno natočil, všechno zdokumentoval, popřípadě někoho vydíral. To ne. No, ale je to takový ten čertík v krabičce, že není to, není to takový ten uvědomělý intelektuál z rohu. To zrovna ne. No, takže dneska nás čeká Ústí. Jsem na to zvědavá, jsem zvědavá na něj, jsem zvědavá na to prostě, jaký to dneska s ním bude. A já doufám, že super. Vždycky je to s ním super. Tak doufám, že se zase někdo nebude slíkat, ukazovat někomu prdel. Nejsme v Karlových Varech ani na festivalu, že? No, tak dobrý, tak já teďka jdu pro ně a jdu na nádraží. Tu od babičky a měla jsem knedlík. Asi budu vypadat jako knedlík, jestli to budu jíst. Tak jo, jdeme pro ně na nádraží. No, protože to je vlastně můj den s Lukášem, tak já bych chtěla říct, odkud se vlastně s Lukášem známe. Co se nás seznámil Míra Doubek a seznámil nás nějakým z klubů, jako byl asi Termix, tuším. Tak asi v Termixu jsme se seznámili a šli jsme potom po té party všichni k němu domů, já, Nela, Míra Doubek. A všichni natěším, že si uděláme úplně jídlo, že si uděláme snídani, takže ji uvaříme já s Nelou. A Nela byla taková uvědomělá úplně, že no jasně, uvaříme. A říkám, tak super, tak umí vařit, protože kdo mě zná, tak ví, že vajíčka míchaný je pro mě docela vysoká škola. A ne, protože bych nechtěla. To je zase kapitola úplně o čem jiném. No a teďka jsme s Nelou, nevím do dneška jak, s instantní gulášový polívky z pytlíku, z vajíček a ještě nevím z čeho, udělali asi 4 chody a on seděl, Míra a Lukáš, v obyváku a jim jsme tam furt nosili jak králům, jo, takže takhle se známe a pak mě obvinil, že jsem ukradla stříbrný lyžičky. Ten v životě stříbrný lyžičky ani neměl, ty vado. Akorát jeho pes, Justin, tak tam objížděl, co mohl, jsem v životě neviděla. Jsem byla tenkrát trochu vyděšena. No, a jinak co ještě o Lukášovi? Už se na ně těším. Za chvilku budou tady, tak za 10 minutek. Já si teď dávám víno. A co ještě o něm? No, tak jako samozřejmě ještě Lukáše si pamatuju, když byl hodně slim. Teď už moc slim není. Ale když se to vezmete jako, kdo nepřibral, ty vado. Už mu tak, už tam taky není nejmladší. Bude mít narozeniny, bude mu 30. Bude mu 30, takže to taky jako dělá věk, taky má partnera, je s ním šťastný a spokojený. Kdo je šťastný a spokojený, vždycky přibírá. Víma mě, já přibírám i když jsem sama. Já přibírám i když jsem ve vztahu, i když jsem sama. Takže to bych vůbec, hele, teď na mě kouká to dítě. Já dneska celý den, jak to takhle natáčím, tak si zkouším vlastně tu roli Lukáše. A to vůbec není úplně jednoduchý. To jdete na zastávce a já přesně jsem to dělala tak, jako to dělá on, že jdete na tu zastávku, tam si to prostě natočíte a nic, pohoda, večer si to sestříháte, uděláte si rok s Lukášem a nazdar. Ty lidi, jak na vás koukají, vždycky, oh, ty, co je to za blázna, ta holka, tak nic. No, já už mám tady víno a už se rozkyším na ně, na paní Paterkovou, na Honzika. No a co ještě o Lukášovi?
No, tak už jsou tady. Teďko jsem je viděla, sedím točím bagetery, dala jsem si to víno. A teď jsem je viděla úplně jak jdou. Lukáš má svoje motýlka, Honzik má kraut, tak každou chvilku přijdou. Hlavní večera, hvězda večera, vlastně mýho dne přijde, tak se úplně těším. Přijdu s paní Peterkovou a každou chviličku by měly být tady, no moc jim to sluší, jako vždycky. Teda jestli se ho zase nebude dávat cigáro, to by mi asi trefilo šlak. Hele, očkej. Hele, už vidím Magdu. Jo, už vidím Magdu. Jo, už je vidím, hele, už je vidím. Takže, ať si jdu dát asi něco k jídlu a moje hlavní hvězda dne je tady. A hele, a moc se to sluší. Koukejte, moc se to sluší. Hele, řekni ahoj, to je můj den s Lukášem. Ahoj, tohle je můj den s Lukášem, tady dneska natáčí Ivanka. Dneska to natáčí, ahoj, čau, kde máte Honzu. Paní Petr. Deník Bridget Jones v angličtině, co chceš? Já jsem řekla, že blbej. Už při prvním vstupu. Takže my už jsme se bavili o Lukášovo váze a že trošičku přibral, ale tomu tak... Tomu nikdo nežerem. No a jako fit bar, začal dobře, tak kdy přejde tady do palácu? Ne, šmak česká kuchyň. Paní Petrková, co si myslíte o tom všem? O Lukášovi, o jeho dieť a tak? Kde prosím vás, že Lukáš dietu? Nevečkej, za času dám, hele, a je to tady, hele, je to tady, už přichází, a je to dřív, než jsme si stačili myslet. Takže, dámy a pánové, opět vyhrála česká kuchyně. 20 kredličko pro 20 Lukáška. 20 kredličko. Luky, co ty a ta dieta prostě, Já jsem si řekl, když to zvládnete vy a máte taky krásný český tělo, tak proč bych si taky nemohl dopřát? No počkej, to ty už není český tělo, to už hraničí z trochu s Amerikou. Nevadí, ale hele, je šťastnej. Vytoči oko. Luky, řekni, co se dáš. Já si dám závitek. Kde to je? Ne, už si měl květák jako to. Květák. Honzičku, co si dáš? Kuřecí prco z rýžu. Řekni, hele, ty vaříš Luky mu doma. Vaříš mu hodně. Ani ne. On toho moc nesní, veď. No, dámy a pánové, Lukášova dieta. Mňami! Jsem ti koupil to, předkrm, Ivanko, no. Já mě si koupil předkrm. Luky, ty jsi dlouho neměl sex, že? A Honza byl natrhnutej pořádně. Fuj, vy jste hrozný čuňata. Lukáše mám, nebo? Znáte ho z obrazovek? No, hele, beďary. No, a co teda Lukáš, to, že jsi mě obvinil z kleptománie, jsem vám říkala. To, že kálí sousedům na schody, jsem vám říkala. Že ukazuje... ne. Že ukazuje v Karlových Varech zadech, to jsem vám taky říkala. A penis tě strkám do polky. A že mi ukazuje svůj penis, tyjo, to jsem vám neříkala. Jo, ale to jsem viděla poprvé a já úplně, co dělá? Tak mi ukázal penis. Ale víte co, ne, a teď jsem se vzpomněla ještě na jednu historku, co mi udělal. Byli jsme u něj na grilovačce, když ještě bydlel. Jihle, holky, mi udělal jídlo. Moment. Děkuju moc. Bylo chuť, děkuju. Jo, ona říkala dobrou chuť a já bylo chuť. Ale, a byli jsme u něj na grilovačce ve starém bytě na Zborovský. A tak jsem se trošku vložrala. To bylo 8 bytů před. Já to no ale pozor, my se to zaopili a já jsem ho usla vedle Lubánka na gauči. Ano, ty vole, a normálně jsem se probudila a měla jsem u hlavy jeho dildo. A ty máš hlavně starý fotografii. Jo, a mám starý fotografii a viděla jsem jen jednu a víc nechci vidět. Ona spala takhle jako na zádech a my jsme jí trčili třeba po cuku, ty jsi tam taky byl, ne? Vojto, ty jsi tam byl taky. Takže ráda bych vám ještě ukázala svého bývalého kamaráda. Ček. To teďka jsme se spolu kamarádili. Strašný. Hele, já jdu jíst. Že už nás vyhodili z Pepe López, protože... Nemají rezervaci, protože ne, jsem černý. Jo, protože je černý. Kdyby nebyl černý, tak mají pro něj místo. A já jsem se chtěla sednout na zahrádku, protože je jako teplo, že jo, ale prostě... Ne, já vám to vysvětlím. My se tam s Magdou přišli a říkáme dobrý den. My jsme se přišli s panem Raymondem se najíst a oni řekli ven. Okamžitě ven, my tady na nahatý zadky nejsme zvědaví. Prostě ne. Lukáš je hlavně nevědavý. I got this!
na prostě párty a on pracuje, on je nemožný! Tak jako jestli si Ivanka myslí, že já jsem přibral a taky, že mě bude moc natočit a taky odhalit, že já řádím a budu někde opilý na jejich videích. Ne, ne, ne. Opět mi vyšel plán ožradí a jak vlastně dopadla, když točila tyhle videa. O tom až v příštím roku s Lukášem, protože tentokrát uvidíte Ivanku mojí kamerou. Tak čau příštího roku s Lukášem na pinkstar.cz. Peace.